Čau lidi, já jsem Honza, vítejte u mojeho nového videa a dneska budem si psát s Harrym Potterem, já mu napíšu třeba. Čau. Sakra. A proč to nejde? Ještě mi neodepisuje. Čekáme chvilku. Ty ho neodpovídáš? Že lidi, dozvěděli jsme se, že Harry Potter neexistuje, tady ten. Jdeme na další. No Harry Potter. Jo, vlastně to už jsem. Jdeme si psát. No, Potter. Potter. Tady třeba já nevím toto. Zas mu napíšu. Čau. Víme, že on taky ne, no, takže asi nikdo prostě neodpovídá. Takže nevím, jak Ondra Vlček mohl natočit s Harrym Potterem, že mu prostě odepisoval. S
Sutra. De la strašidla. Harry. No tak to nevím, jak ten mohl natáčet, takže jsme se dozvěděli, že žádný Harry Potter neexistuje. Teď panenka se... Taky. Nebo či... Sakra, jsem tam dal něco jiného. A ne ahoj, ale kvéhoj. Sakra. Jsme se dozvěděli, že panenka Chucky taky neexistuje, takže toto by pro dnešní video bylo všechno. Tak čau.